Je to těžká situace, jo, takže fakt nevím, uvidíme, jak to rozhodčí. Ano, zatím nevíme, jak to má San Jose, zatím jestli si říkal nějakou novou taktiku, zatím uvidíme. A co vy? Plánujete něco novou taktiku, pokud gól nebude platit? Tak určitě, trošku to rozjedu a... Ano, tak je jasný. Ještě dále bude ještě rozhovor ze San Jose s hráčem Patrikem, ano. Takže nyní se hlásíme z Nebrasky. Ano, a ještě se teda vás na něco zeptám. Ti fanoušci, víte, oni ti musí ošílet, teda ti zašile, už jsem to slyšel teda od komentátorů zaznamené, že to bylo, že... No, to je jedno. No, prostě... Když to skončil, jo, že... Je to sport. Takže, co jsem chtěl? No prostě, fanoušci šíří, má už se tak myslím, možná někde dál, nebudu říkat kde, ale prostě fanoušci šíří, ale to ještě nevědí. Takže uvidíme, co z toho teda bude. Já to teda taky nervózní, jo, protože jako taky se určitím, jako s těma hráčema samozřejmě, že jo. Protože je to spolec a uvidíme, jak to teda bude, pane Petře Hladký. Já teda přeju štěstí, pokud to teda bude, ano. Děkuji. Takže nyní ukončujeme rozhovor. Proč mě děláš hladký lidi na nás?